Ale koš je asi zbytečný. Jo, rozhodit si dvě, tři hadice. Uvidíme, jak to tam bude vypadat. Koše bych netahal. Tady to bude vidět, lupé kouky doprava. Je to střechu len z druhé strany, jo? A teď musím tady se někde stočit. Tamhle. Nevím, kde je. No, tak si, jestli se s ním měl otočit tady, víš? Ale, máme to, ne? To? Jo, na několikrát, jo. Dobrý, jeď. Kde kouř ze střepných, kde jsou na střepných, kde jsou na střepných. Úplně jak Takže prosím, když to bude akutní, tak se ozvě, jo?
13 hodině. Máte tam odpojený TBčka?